Nebojte, štěstí nám jsou budou nás oba dva interpreti provázet během celého našeho večera. A já věřím, že šťastný bude i dalších 20 let naší konference INSPO, která si právě v loňském roce, potažmo v letošním roce, to 20. výročí právě připomíná. A kdo by náhodou nevěděl, o čem INSPO je, tak je to o technologiích pro osoby se specifickými zdravotními potřebami. Moje jméno je Hana Potněšilová, budu vás provázet dnešní večera a je mi nemilou povinností připomenout, že musíme během večera sedět v respirátorech. Tak, ach, já na tom budu s panem Jaroslavem teďka trochu nejlépe. Je mojí druhou nemilou povinností omluvit paní magistru Milenu Fionovou, radní magistrátu hlavního města Prahy. Ale je mojí skvělou a milou povinností přivítat pana Jaroslava Vindra z Dobrý večer, vážení hosté, milí přátelé, mě moc těší, že jste přijali naše pozvání u příležitosti 20 let konference INSPO. Za tu dobu se ten technologický vývoj velice posunul dále a my jsme si připravili s kolegou Menšíkem takové malé ohlédnutí za tím, jak to probíhalo, jak se to projevovalo na konferenci INSPO. My tam pokrýváme velice širou škálu problematiky, ale vybrali jsme si jenom uši, na které to lze dobře demonstrovat, a sice alternativní způsoby ovládání počítače. Byl rok 2001 a to byla jediná
jediná dostupná pomůcka, jak ovládat počítač pro lidi, kteří nemohli rukama. To je docent Žváček, který vystoupil na konferenci INSPO tehdy, tady se ho vyfotil potom v LBNce, tomu kamarádi udělali, vytvořili takovou kutičku a on s tím dokázal vytvářet webové stránky, dělal stránky České statistické společnosti a dalších. Prostě takové byly teda začátky, u nás nic jiného nebylo k dispozici. Potom byl takový důležitý mezník v roce 2005. Profesor Nouza tady představuje první program pro ovládání počítače hlasem a ve stejném roce výzkumníci z ČVUT zase ovládání pohybem očí. No a pak už se to rozjelo a to já už předám panu Menšíkovi, který celou tu dobu, on začal ještě dřív, ještě před konferenci INSPO, tuhletu problematiku sleduje a má, myslím si, že u nás vůbec největší přehled. Děkuji moc, pane Winterdorke, já si uvedl. Já si opravdu vzpomínám ty začátky, my jsme začínali v roce 95, v podstatě nějakým softwarem pro děti s postižením tehdy. A kolem toho roku 2000 jsme vlastně přemýšleli o tom, jak ten počítač ovládat nejen s přístupní pomocí softwaru. A začali jsme právě vymýšlet nějaké adaptéry a dřevěná tlačítka. Tady je máte na obrázku a já tady ještě mám jeden ten archivní kousek, prostě ten korpus nám dělal pán, který dělal dřevěné hračky. Pořád to funguje. Na ovládání počítače stačilo třeba jedno tlačítko nebo dvě tlačítka, jiným jste se třeba pohybovali a druhým potvrzovali výběr. Dá se takhle ovládat počítač jako simulace myší a tak dále. Samozřejmě takový ten guru, pro nás byl, už bohužel, není mezi námi Stephen Hawking, který vlastně ovládal počítač taky spínačem. Mnozí to neví, mnozí si myslí, že ovládal třeba pomocí pohybu očí, ale on celý život vlastně, ne celý život, ale od té doby, co ten počítač ovládal, co nebyl schopný standardně psát třeba na klávesnici, pohybovat myší, tak ovládal počítač spínačem. Tady ho má umístěný pod brýlemi jako infraspínač. Takže on když takhle vlastně mrkal, tak ovládal ten počítač spínačem. Těch spínačů jsme vyrobila celá řada. Pořád je to jeden z dobrých alternativních způsobů ovládání. Jenom tady tohle je spínač třeba, který je momentálně, který jsem vyrobil osobně teda také a je to na 3D tiskárně. Jako podívu ten spínač je levnější, ten spínač předtím byla výrobnice na pan Štěstovek. Tady tenhle spínač jste schopni vyrobit za 150 Kč na míru. Takže no, abyste si dokázali představit. Sice se zase vracíme k tomu dělání trošku na koleně, ale ten technický pokrok 3D tisk a tak dále nám umožňuje dělat vlastně věc, která je levnější než před 20 lety na podobném principu a ještě třeba na míru. Já můžu laborovat s barvou, velikostí, s ten spínač bude do dlaně. Takže ten pokrok samozřejmě existuje i v téhle jednoduché technologii. Vy vlastně vidíte, Radka Křenka, stále s ním spolupracujeme, jak se snažíme, člověk, ten prostřední obrázek, který je s dětskou mozkovou obranou, snaží se vlastně ovládat počítač bradou. Takže mačka bradou, ten stejný v současné době ovládá počítač pomocí joysticku a taky pomocí brady. Tady nám to je ten, to hlavové ukazovátko, ta tyčinka pana docenta Žváčka.
A zase ten pokrok je takový, že už se neťuká na klávesnici, ale že ty vlastně tyčinky jsou vybavené senzorem, který můžete vlastně ovládat třeba tablet. Další pokrok je, že místo, když chcete komunikovat, nemusíte ukazovat na písmenka tyčinkou, ale máte nějaké laserové ukazovátko. Zase spoustu těch pomůcek, nebo spoustu pár pomůcek mám tady předsálí, kde si můžete vyzkoušet, podívat se, ale většinou pak budu předvádět na Insku, na stánku. Zase ovládání hlavou, zase je to poměrně stará, známá technologie, ze začátku byla postavená na snímání vlastně infračervenou kamerou, která odrážela nějaký bod světelný, který jste měli jako odraz na čele, na čepici, na brýlích. A pomocí pohybu hlavy jste vlastně simulovali ovládání kurzor myší. V současné době je trend gyroskopických myší, anebo přímo myší, zase věc zadarmo, že máte každý počítač, ale má webkameru, nebo téměř každý. Vlastně existuje software, který vám rozpozná obličej a pomocí přímo té webkamery jste schopni ovládat myši, což je vlastně pomůcka zdarma. Rozdíl třeba od těch gyroskopických myší, které jste jim bohužel kolem těch 20 000. Ovládání ústy. Zase jedna z konferencí někdy před 15 lety, nevím přesně, Live Tool předváděl na konferenci Inspo jeden z těch prvních modelů integrovaného ovládání počítače ústy. Zase jeden z těch alternativních způsobů. V současné době už je ta myš na Bluetooth, má hodně větší a lepší funkce a dokonce se vyrábí i u nás. Zase vlastně ten trend je takový, nebo ta možnost je taková, že existují firmy, spíš družení, které nabízí výrobu takové myši víceméně za hubičku. Napíšete si požadavek a pošlou vám hotový výrobek za nějaké výrobní náklady. Paníčku, já vás zastavím, tam se vám hlásí pán. Ano, prosím. Prosím. Dobrý den, předpochvěl jsem jmenu. Mě to líbilo. Nevím, jestli jste to byl obej, nebo někdo od vás. Bylo to na Insku, je to tak těch let. Někdo říkal, že jste zkoušeli tu ústní myš, kde jste přišli do nemocnice, pacient byl na lůžku a postavil to na malou stranu. Ano, je to tak, je to, ty historiky s těma klientama jsou opravdu někdy úžasné, najednou jim dáte možnost komunikovat, najednou vlastně jim dáte vlastně možnost psát, publikovat. Mám klienta, který pomocí pohybu očí, ovládání počítače napsal diplomovou práci a dostudoval vysokou školu, takže ty technologie opravdu pomáhají, ale je dobré vždycky tu technologii ušít na míru do tomu člověkovi. Ne každý může ovládat očima. Což jsme u tohohle, to jsou právě ty začátky, vidíte iPhone Control, zase mám ty brýle tady s tou kamerkou, v současné době stačí výštička pod monitorem a sleduje to oči. Samozřejmě není to taky zase pro každého, není to úplně optimální věc třeba pro lidi, který neudrží pohyb hlavy, jako přesně, je to docela namáhavý způsob ovládání počítače, musíte se soustředit a tak dále. Ale zase ten pokrok vlastně za těch 12 let je opravdu úžasný. Ovládání vlastně bylo tady zmíněno, pan profesor Rouza z Východočeské univerzity, je to tak, s tím předváděl vlastně ten první My Voice, My Dictate, si teďka už to vlastně na těchto technologiích už jsou postavené tablety, znáte Siri, znáte vlastně Google ovládání pomocí hlasu. Ale zase ne každé ovládání pomocí toho
hlasových technologií, možná pro lidi s postižením, ti potřebují úplně jiný přístup. Jo. Musí diktovat po slovech, musí ten text editovat. Nejen diktují, ale vlastně ovládají počítač, výbouch myší, otevírají okna, zabírají okna, všechno vlastně pomocí hlasového diktátu. Klávesnice a myši, to je takový vlastně evergreen. Tady úplně vpravo nahoře vidíte zase ty naše pokusy, že jsme dělali nějakou zase dřevěnou kruhovou klávesnici. Teď už vlastně ty klávesnice dostat se našla poměrně dolů, takže ty klávesnice s velkoplošnými tlačítky jsou docela k dispozici za poměrně přijatelnou cenu, kolem třeba těch dvou tisíc. Evergreen je zase klávesnice Clevi, no, velice stabilní, kvalitní záležitost. Do dotykové technologie, když jsme začínali my, tak jsme dávali monitor do speciální školy, panel před monitorem za 60 tisíc v roce 1995, což byly peníze, jako byste teďka měli třeba 300 tisíc. Teďka vlastně ten monitor si koupíte běžně komerčně za 5 000 třeba, nebo takhle jako každý tablet, každý telefon je dotykovou technologií vybaven. Zase pro lidi třeba s mentálním handicapem, úžasná technologie, která umožní koordinace oko, ruka, a tady v tomhle opravdu udělal obrovský pokrok a cena šla dolů a kvalita nahoru. Třeba vidíte ten obrázek s tím medvídkem, který jsem vás dostal, medvídka od nás, kdo ještě nedostal perníček, tak si můžete přijít. Medvídek je takový symbol toho petitu, co jsme dělali hlavně pro děti. Tak tam vidíte vlastně, to byl ten první jeden z těch prvních softwarů Media pod MS-DOSem jako v tom 95. roce. A na tom byla postavená ta technologie, která dotyková technologie, která pod tím MS-DOSem fungovala a děti byli tím samozřejmě nadšení a intuitivně byli schopni ovládat počítač. Ty trendy jsou v současné době samozřejmě, že jsou obrovské možnosti z hlediska tabletu, dotykových zařízení. Udělají se, jsme schopni udělat tablet na klíč s konkrétníma doplňkama, s konkrétním softwarem pro každého člověka. Existuje úžasná systémová platforma jak pod Windows, tak pod iOS, tak i pod Androidem, kteří zpřístupňují vlastně ty počítačové technologie přímo integrovaně v operačních systémech, což dřív taky nebývalo. Museli dělat vlastně aplikace, které tady tohle nahrazovaly. Takže to je opravdu úžasné. A tady v tomhle je ten pokrok zase přišel. Výborné možnosti jsou právě open source systémy s využitím třeba 3D tisku a těchto možností dělat přímo na konkrétního člověka něco na míru za v podstatě za hodičku nebo za vývoj rozumíčku. Takže to je velice stručná letem světem, co se za těch 25 let událo. Více zase si můžeme popovídat v stánku, rád vás tam pohostím, přivítám a děkuji moc za pozornost, děkuji panu Vítrovi, děkuji všem za to, že jsme se tady mohli potkat. A já děkuji panu Menšíkovi a panu Vítrovi. Co mi tam chvělo, nástupí pana Menšíka, který je před chvilkou uváděl, když jsme se potkali na stánku, má tam sebou svého syna, který na místě byl téměř v plenkách, a teď už je velký následník a svého velkého otce. Děkuji. A teď si dámy a pánové trochu zaskotačíme. Budeme mít bazaličku a já opět přivítám mezi námi Báru Mirkovou a Miroslava Orsága. A kdybyste nevěděli, co to bazalička je, tak je to moravská lidová píseň.
Mám
kvůli od roku 1995-1996, když se dávila při zemisí v internetu. Často jsme se setkávali a byl jsem rád, že jsme mohli. Tady jsme kvůli sešizí několikrát se řadit reportáži, nejenom reportáži z konference INSPO, ale v tom, co vlastně navázali spolupráci s některými odborníky, kteří vstupovali na INSPO, aby rozebrali, aby ukázali ten pokrok. Já, když si vzpomínám, jak jsem začal studovat těch 70. 80. letech, tak nebyly žádné pomůcky. Jedinou pomůckou bylo, že kolegové studenty museli před náškem přes kopírák, ten černý papír přes kopírák a dali mi kopii, tak to vlastně byla jenom jediná pomůcka. A dneska, když se dívám po těch vysokoškolských, a nejenom vysokoškolských, i středoškolských studentech, kteří mají tu úžasnou techniku, přepis, já tady čtu přepis, a takže to je opravdu velký pokrok a musím jako tak trošičku kriticky podotknout, že to nebyla zásluha státu nebo státních orgánů, ale spíš zásluha těch nadšenců, party nadšenců a pan Winter je jedním z největších nadšenců. Má už své pokračovatele a ty nadšenci vlastně táhnout ten pokrok dál a dál. Tak. Myslím, že bez těch nadšenců asi bychom my zdravotně postižení toho pokroku moc neužili. Bych řekl, že hlavní cíl byl poskytnout účastníkům informace o aktuálních novinkách, o nových technologiích, které nějakým způsobem můžou usnadnit jim život, ať už s jakýmkoliv postižením. A druhý cíl byl rozšířit ty informace mezi širší veřejnost. A v tom hrají důležitou roli média a máme to štěstí, že existuje televizní klub neslyšících. Je tady pan Brožík, který od začátku byl náš příznivec a já se přiznám, že včera jsem si prohlížel historické fotografie s jednotlivých ročníků a z prvního ročníku vidím tam nějakou povědomou tvář, zvětšil jsem si to a byla tam cedule Josef Brožík, Česká televize. To bylo v prvním ročníku a v posledním ročníku je to tam, v posledním ročníku televizní klub neslyšících věnoval celý pořad naší konferenci. Takže já bych chtěl panu Brožíkovi jako prvnímu poděkovat za jeho podporu konference a předat mu tady. Vy jste tady za tu hlavní tvář.
Tak já vás poprosím, buďte celou dobu tady po mé hranici. Já vám taštičku pro oceněného vždycky podám. Užívejte si toho, že předáváte ceny. Hlavně vy patříte se na to hlavní čestné. To je tak, že to byly ženské, že tak. Já vám všechno. Potřebuji, abych rozuměl tady ten tablet taky. A já vám všechno vždycky předám. Tak, a jdeme dál podle abecedy. A vždycky se nám to dneska budou střídat dámy a pánové a pánové a dámy. A další velkou dámou, která stála mnoho let vedle INSPA, pomáhala INSPO posunovat, byla velkou inspirací pro změnu programu, je Adriana Bergam, bývalá místopředsedkyně správní rady Hradce Vodafone. Já bych připomněl, že konference INSPO začínala ze 130 účastníky a postupně, ale tak pozvolna, se zvyšoval ten počet účastníků a důležitým mezníkem se stalo potom rok 2014, kdy jsme získali jako generálního partnera nadaci Vodafone právě. A to nám umožnilo neustále vylepšování, takže jsme se dostali až na rekordních 521 účastníků v posledním ročníku. A myslím, že kdyby nebyla pandemie, tak letos jsme o hodně ten rekord překonali. Já bych si na té podpoře nadace Vodafone cenil nejen těch financí, které nám dali a které byly důležité, abychom některé věci si mohli dovolit, ale hlavně toho, že jsme dostali taky spoustu rad a podnětů, jak to vylepšovat. A to právě paní Bergam byla ta hlavní osoba, která v tom za ty roky udělala velmi hodně. Takže já moc děkuji. Taky přijměte. INSPO pravidelně koná na jednom místě. Nejdřív začínalo v malém patře, v malém skále, pak stoupalo výš, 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 až je úplně výš. A právě tomu zvyšování z toho patra nízkého až na to patro horní významnou měrou pomalu pan Jan Ferenčík, obchodní a marketingový ředitel Kongresového centra Praha. Já s radostí konstatuju, že to, že jsme zvolili Kongresové centrum jako místo pro naši konferenci, byl jeden ze základních
předpokladu úspěchu, nejenom proto, že se nachází v kongresovém centru na vhodném místě, dostupném dobře, že je bezbariérové, ale má fantastické pracovníky. S námi dělají od prvního ročníku do dnes produkční paní Votrubová i technici. A já jsem za těch 20 let nezažil, že mi řekli, to nejde. A když něco úplně nešlo, tak vždycky našli nějaké řešení, aby to šlo. Takže moc jim děkuji. Já ještě i osobně zítra na konferenci poděkuju, protože teď ještě připravuji na zítřek. A myslím si, že je potěší, když i vím, potom za nás poděkujete. Máte opravdu výborný tým. Děkuji. Někdo je levý, někdo je pravý. A těmi pravými je společnost Autokon. A já jsem ráda, že mezi nás zavítal pan Martin Grigar, místo předseda představenstva, protože v Autokon to nejsou ti levý, jsou ti praví. Představte si, že firma Autokon je naším partnerem už 14 fantastických let. A byly i roky, kdy její podpora nám možná pomohla přežít. A vzpomínám si, že když jsem se tehdy pana Grigara ptal, obrátil jsem se na něho po jednom z těch ročníků, jestli nás opět podpoří, tak odpověděl stručně, nevím, jestli si to pamatujete, ale řekl jste, co funguje, to má pokračovat. Tak velmi si toho vážím, moc děkuji, vážím si taky, že jste vážil cestu z Ostravy. Děkuji vám moc. Cože každý ocení? Tak máte tam takovou plaketu na jako připomenutí té podpory, pak ještě nějakou kazetku a vodňovou kávu, kterou já jsem to chtěl říct později, kterou pražili zaměstnanci se zdravotním postižením pobočky spolku Revenio. K tomu se dostal. Já jsem to chtěla hlavně kvůli té plaketě, protože je krásná skleněná a já budu ráda po skončení, aby všichni ocenění přišli sem dopředu, aby šlo udělat společnou fotografii, ale nikoli s tou naší vonavou kávou, ale s tou plaketou, velice prostý. Technologie světem vládnou. Já když jsem v 93. roku začínala na rádiu, tak jsem si ráno sedla do taxíku, dojela jsem do PNSky vyzvednout noviny a dělala jsem první ranní zprávy. Jako parťákem mi byl teletext, který jsem zapla vedle na obrazovce, a to bylo vše. Potom nám přišel do světa monitoring tisku, internet a počítače. A já vím, že obrovskou měrou partnerem nejen INSPA, ale řady dalších pacientských organizací je společnost Newton Technologies. A já vítám mezi náma pana Petra Hryjana, jejího zakladatele. A jsem ráda, že I'm here.
Jan a jeho kolegové vystoupili v průběhu let na konferenci s několika přednáškami, které vždycky byly přínosem pro účastníky, ale já bych zvlášť vypíchl jeden husarský kousek, kterého se dopustili. Když jsem polovině roku 2019 začal připravovat program konference 2020, tak jsem se sešel s panem Gerianem, s kterým jsme se asi dva roky neviděli, abych zjistil, kam se posunuli se svými technologiemi. A když mi to předvedl, tak jsem byl docela fascinovaný a ukázalo se, že teda to automatické rozpoznávání řeči a automatické titulkování se už dostalo velice dopředu a řekl jsem, to by se nám sluchově postiženým hodilo mít takovou aplikaci, pomocí které bychom mohli si otitulkovat videa a televizní pořady, které jsou bez titulku. A pan Herian se zamyslel a říkal, no to bychom mohli zkusit udělat, tak jsme se dohodli, že to do toho března 2020 udělá. Skutečně stihli to, jenomže přišel covid, konference nebyla, ale začaly všechny ty tiskovky, jedna za druhou, lidi potřebovali informace a ti, co neslyší, tak byli úplně odříznutí. Museli vždycky čekat, než se to dostane někde do psané podoby. A parta kolem pana Heliana přes víkend dotáhla tu aplikaci do podoby televize pro sluchově postižené a začali otitulkovávat všechny ty důležité pořady, které se týkaly koronaviru, což bylo v tu dobu nesmírně užitečné pro nás. A oni teda ještě pořád v tom vydrželi a díval jsem se včera, že už je tam 2910 otitulkovaných pořadů. Takže to si opravdu zaslouží obrovský potlesk. Pro ty, kdo by to náhodou nevěděli, pan Pintr je původní profesí novinář. Oceněnou bude právě novinářka, a to paní Monika Hořejší, redaktorka Halo Novin. O významu médií pro nás a o paní Hoření bych řekl, že je jedna ze dvou novinářek, které se nejvíce věnují naší konferenci. Pravidelně se jí účastní a co jsem rád, že u ní nemám obavy, že si přečtu nějakou nepřesnost nebo hloupost, což se dost často stává. A tou druhou je paní Křesťanová, která dneska se nemůže zúčastnit, ale zítra bude na konferenci, tak jí to předám. Takže paní Hořejší, děkuji. Prosím každého dalšího.
Vždyť jste hvězdy, bez vás by to Expo tak 20 let nebylo. A bez pana Víta. Inspo je o technologiích. A technologie svým způsobem dál předávají různé neziskové a pacientské organizace. Jednou z těch, která je velmi aktivní a sdružuje ty kvalitní organizace, je právě Asociace veřejně prospěšných organizací. A já jsem ráda, že mohu mezi námi přivítat Moniku Jindrovou, která je ředitelkou právě té asociace. V dřívějších dobách, když nám ještě rozpočet neumožňoval najmout si PR agenturu, tak se paní Jindrová po několik let ujala toho, že nám pomáhala s propagací konference, což bylo tehdy pro nás důležité, mě to uvolnilo ruce pro jinou práci kolem konference. Já doufám, že jste získala i nějakou zkušenost, která vám dneska pomáhá v té vaší funkci nebo dříve v Orbi Pontes. Děkuji. Na konferenci. A díky tomu, že
paní Kosová léta natáčí nezištně videoprezentace různých neziskovek, tak se v problematice zdravotního postižení velmi dobře orientuje a já mám díky tomu jistotu, že její doprovodné komentáře vždycky velice dobře vystihnou podstatu. Takže moc děkuji. Velkým partnerem, a to jak osobnostně, tak i svojí organizací, je panu Vintrovi a celému Vinspu pan Ladislav Kratochvíl, který je zároveň ředitelem spolku Urbis Pontes. Jsem ráda, že ho mohu přivítat mezi námi. Protože bez tady těch praktických, vtipných historiek ze života by ten život nestál za nic. Pan Kratochvíl, zvaný všeobecně Kráťa, by si zasloužil nějakou zvláštní cenu za zásluhy o Vinspu. Totiž nebyl jeho, tak nevím, jestli bychom tady měli dneska přepisovatele a my lidé se sluchovým postižením bychom mohli sledovat takhle řeč na tabletu. Já k tomu mám historku v roce 2008, když jsme vyhlásili registraci na konferenci, tak se pan Kratochvíl přihlásil s tím, že on před 4 lety ohluchl, nezná znakový jazyk, takže tlumočníci, sice je hezké, že jsou na konferenci, ale jemu ničemu nejsou. On se o to téma zajímá a jestli bychom nemohli zařídit simultánní přepis, že u nich v České unii neslyšících, když mají nějakou přednášku, tak jim tam vždycky předpisuje někdo a promítá to na plátno. My jsme do té doby nevěděli, že něco takového existuje, takže jsme se domluvili s Českou unií neslyšících a opravdu přišli tam dvě dámy a přepisovali nám. A šéf České unie Martin Novák měl přednášku na to téma. Díky tomu, že se ohlásil, že bude přepis, tak se přihlásilo asi pětkrát tolik návštěvníků, účastníků se sluchovým postižením. To znamená, že ti, kteří dříve neměli žádnou komunikační podporu, tak konečně mohli na to přijít. O tom se potom vykládalo dost, měla to úspěch. No a Martin Novák s Věrou Strnadovou sepsali projekt a oslovili nadaci Vodafone, jestli by je nepodpořila, nepomohla se zavedením simultánního přepisu u nás. Do té doby žádná taková služba nebyla. Nadaci se to zalíbilo, podpořilo projekt, no a od toho to vedlo dál, to se potom dostalo ještě v další části k tomu, kam až to dospělo. Ale, no, Kráťa. No, ale nebyl tady pana Vintra, který se toho chytil, když jsem mu psal, že mi je tlumočení na dvě věci.
tak byl opravdu ten předpis nebyl. A když potom byl ten projekt, tak strašně všude tlačil, že se to prosadilo. Já bych Kráťovi rád poděkoval ještě i za jeho pomoc s portálem Helpnet, protože mě každodenně tam dodala monitoring médií a taky mi pomohl při vytvoření webu konference Inspo.cz. A říkal jsem, že by si zasloužil zvláštní cenu a já ji pro něho mám. On totiž sbírá hole, má velkou sbírku a já doufám, že ho potěší tato válečka vybírá. Přednášející a já vždycky obdivuju, že když k němu přichází lidi s různým a často velice zateklitým postižením, takže skoro vždycky u něho najdou nějaké řešení, že jim pomůže, to se nakonec viděli, nějakou širokou škálu pomůcek tady má a že mi jim dokáže pomoct. Takže vás děkuju. Jedno z nejčastějších příjmení České republiky. A hádejte, které to je? Nová. Nová, správně. A právě ředitel České unie neslyšících se jmenuje Nová. Je to Martin Nová, má stále na mé narozeniny a on má každý Martin díky tomu něco navíc. A já ho vítám mezi námi, neboť bez České unie neslyšící a jeho podpory by také Inspo nebylo tam, kde je, na takové výši. Tak jestliže jsme v roce 2008 díky Kráťovi poprvé použili na konferenci simultánní přepis, tak Martin Novák byl ten, který se na základě tohoto impulzu vlastně ujal všech dalších kroků, které vedly, to byla dlouhá historie, ale k tomu, že simultánní přepis se stal oficiální sociální službou, vzniklo centrum zprostředkování simultánního přepisu při České unii neslyšících. Například v loni už zajistilo 818 přepisů. Jedním z těch 818 byla taky konference Inspo, stejně jako v předcházejících letech. Takže Martine,
Děkuji moc. Velkými partnery, o kterých dnes bude ještě několikrát řeč, je středisko Tejdesias při Masarykově univerzitě v Brně. A já jsem ráda, že mohu mezi námi přivítat Radka Pavlíčka. Protože on společně s Petrem Peňázem, který je ředitel toho střediska, a já ho požádám, ajte sem, protože si myslím, že to je... Tak jsou takovými, dalo by se říct, syny. Ne, otce, ale syny celého INSPA. A já jsem je na schvál vyzvala najednou, protože nevím, že jsou v abecedě za sebou a mají oba dva ohodnocení, ale myslím si, že ruku v ruce spolu dílčí úkoly dělají a patří na tu společnou fotografii všichni tři pánové vedle sebe. Děkuji. Tak to jenom najednou, dobře. Klidně postupně, podle abecedy. Klidně postupně, podle abecedy. Takže čím větší to Radka Pavlíčka, ono je to strašně moc. Zpočátku pravidelný účastník konference, později občasný řečník a poté, co jsme program rozšířili o tři specializované sekce, tak se stal moderátorem jedné z nich věnované přístupnosti nejen webu, ale nejenom to, kdykoliv potřebuju nějakou konzultaci týkající se zrakového postižení, tak jasná volba je Radek Pavlíček. A pojďme dál. Od roku 2015 se stává středisko Tejdesias, kde Radek pracuje technologickým partnerem konference INSPO a odkud je to Radek Pavlíček, to je jedním z hlavních členů tohoto týmu, díky kterému rozhodně se podařilo zvednout úroveň konference o hodně výš a mohlo bych pokračovat dále, on je moc skromný. Tak to ukončím velkým poděkováním a přejdu panu Peňázovi. Ten se taky jako účastník, teda jako přednášející zúčastnil konference INSPO i další pracovníci, nejenom Radek, pracovníci střediska Tejdesias, ale důležité je, že ty aktivity vítal a podporoval a že posléze tedy vytvořil podmínky pro to, aby se Tejdesias mohlo stát technologickým partnerem konference INSPO. Za to velké díky. A jenom jestli na společnou fotku si můžete sundat respirátory, pokud nemáte nějaký vysoký problém s tím. Je to Irenka Peterková.
konference, tak jste se nemohli nesetkat s perfektní prací Jeleny Peterkové. Já teda jejímu podílu na konferenci uvedu jediné, a to stačí. Kdyby se ke mně v posledních letech nepřidala a nepřevzala hodně organizačních věcí a nezúčastnila se mnou důležitých jednání, kdy mi často tlumočila, když se nerozuměl, tak sám bych už to nezvládl a možná už by konference ani nebyla. Takže jedno, moc děkuji. Tomáš pracuje jako operátor a přepisovatel Centra zprostředkování simultánního přepisu. Já jsem ráda, že tady mezi námi, že se pravidelně na INSPU potkáváme a že to další člověk, kterému říkáme velké díky. Snažíme opravdu, aby byla přístupná lidem s jakýmkoliv postižením a právě zajištění přepisu je důležitá věc. Tomáš jako operátor Centra zprostředkování přepisu vždycky zajišťuje, aby měli přepisovatele do všech sekcí, což není tak jednoduché. A sám taky přepisuje už kolik let, takže Tomáši, děkuji vám. Znám, že bych se ráda do země propadla. Jak vidíte, jsem dokonala přidržtaška. A pan Vítr se rozhodl mi za to přidržtaškování dát taky ocenění. No. Tak, já myslím, že dnešní večer moderuje paní Hanka Podměšilová, tak to jí docela charakterizuje. Protože když potřebuju poradit, narazím na nějaký problém, potřebuju poradit nebo tip na nějakého odborníka, tak se obracím na ní, protože má velký přehled, široký záměr. No, takže když vypadl původní moderátor, kdo byl ochotně po ruce. Ale to není všechno. Paní Podpišová taky řadu let moderuje sekci o využití ICT při vzdělávání a zaměstnávání osob se zdravotním postižením. A tady jsem právě chtěl říct, že v tašce najdete kávu, kterou pražili zaměstnanci se zdravotním postižením ze střediska Revelia. Tak,
říkám, že jsem se dnes naučila jedno nové sousloví. Strojová stenografka. Prosím, už nikdy nepoužívejte výraz jako rychlopisařka. Zastaralý, archaický. A ten, kdo mi ten výraz naučil, a kdo je Tomášovi taky levou a pravou rukou, je paní Simona Sedmihorská. Já ji vítám za vámi. Paní Sedmihorská patří k nejrychlejším a nejzkušenějším přepisovatelkám v Česku. A my jsme měli velké štěstí, že hned od začátku jsme s ní navázali spolupráci, takže vlastně byla už u těch úplných začátků, když se začal zavádět simultánní přepis. Přepisuje nám na všech konferencích, myslím, s výjimkou jednoho roku, kdy byla někde hodně daleko ve světě. A ještě si cením toho taky, že se nezdráhá ty svoje zkušenosti předávat mladým přepisovatelům a přepisovatelkám. Dalším důležitým parťákem je Jaroslavově. Pan Martin Skála, pevně mu stojí jako skála po jeho boku, nebo tě manažerem společnosti Skalin Layout. A? Já se obávám, že ještě nestihl zařídit konferenci, oni chystají na zítřek, takže Martinovi to předám tam. A to je člověk, který je dalším důležitým profíkem, který pomohl po produkční stránce zvýšit úroveň konference a výborně se s ním spolupracuje. Je velmi kreativní, vstřícný a naprosto spolehlivý. Tak já bych tak dodále poslala popěvek písniček od Proto Zavu. Hlídej inspo, Skálová, a se dále stačí. Jak už jsme zmínili, velkým partnerem inspo je dlouhodobě nadace Vodafone a je mojí velkou radostí přivítat mezi námi Richarda Stonarského, který je předsedou správní rady právě nadace Vodafone. Stanovský je člověkem, který je spíš v pozadí dění kolem konference, ale má velkou zásluhu na tom, že se nechal přesvědčit jako předseda správní rady, aby se nadace Vodafone stala generálním partnerem. Když já vlastně nevím, jestli jak vypadalo to přesvědčování, možná, že to ani moc práce nedalo. Ale pro nás bylo důležité, že po první zkušenosti souhlasil i s navýšením rozpočtu do dalších ročníků, takže se nám to dařilo pořád vylepšovat. Jeho manželku paní Janu Wernerovou, aby v zastoupení pana Jiřího Wernera přišla sem. Konferenci založilo 6 nebo 7 lidí, z nichž největší podíl a hlavně vývrš měli 3. Vedle už zmíněného Richarda Navrátila a mě.
to byl Jiří Werner. On v té době provozoval křižovatka Celze, což byl takový rozcesník na stránky věnované problematice zdravotního postižení. V té době to byla docela ojedinělá záležitost a měl vlastně z nás tenkrát největší přehled, koho by bylo vhodné pozvat na konferenci přednášet. Později tedy na čas trošku pohledil v aktivitě, ale pak se vrátil a ještě v roce 2019 se mnou moderoval konferenci. Bohužel jubilejního 20. ročníku se už nedožil a proto mě nezbývá než poděkovat tomu aspoň dodatečně tímto způsobem a předat ocenění jeho paní. Thank you.
všechno jinak. Nebojte, nebo pro nás je žádné smutné řeči. Naopak, otevírá se nám další 20 letí, neboť BMI původně březen měsíc internetu předává své žezlo v středisku Teresias a já požádám pana Vintra, aby nám prozradil, jak to bude s tou budoucností. Tak já bych řekl, že těch 20 let mě umožnilo poznat spoustu skvělých lidí. Část z nich je tady přítomná, ale u nich bylo ještě více. Vám se mohla poděkovat těm dalším. Doufám, budu mít ještě taky příležitost, ale všeho do času je na čase teď předat tu káru mladším, kteří budou schopni tu konferenci ještě rozvíjet dál. Já jsem rád, že jsme se dohodli se střediskem Teresias, že se ujme organizace konference INSPO od příštího ročníku. Podle mě je to vůbec nejlepší řešení, lepšího partnera pro tento účel bych tady nenašel a slibuju si, že to pomůže ještě konferenci. Teresias má pro tuto oblast ty nejlepší kompetence, má taky, důležitá je taky ta kontinuita, že dělali partnera technologického řadu let, dále jsou zapojeni do různých mezinárodních projektů, takže si slibuju, že to mě přinese i větší účast zahraničních přednášejících, možná i účastníků. A já zítra, jo, ještě bych řekl, že úplně nekončím, ponechám si zatím tu obsahovou stránku, že bych měl na starosti program. A zítra na konferenci oznámíme tuto změnu, že se nemusí obávat účastníci, že by to mělo vést k nějakému zhoršení. Spíš je naděje, že se konference ještě vylepší. A můžu můj malý dotaz vznést na Rusku Holou, ředitelku nadace Vodafone, může jít sem. Zuzko, zůstaneme právě tě jako hlavní podporovatel INSPO i do budoucna? Já myslím, že ano. Když se podívám na Richarda, tak pan Vintr to tak trošičku vyzval, že se dá předávání toho ocenění. Takže nemůže co unout a myslím, že to zase nebude moc o přesvědčování té správní rady. Takže určitě. Zuzko, my vám moc děkujeme, počkejte tady. A teď malé překvapení pro Jaroslava. Všichni podporovatelé, kteří víte onu tajnou věc, ke mně. My chceme tímto říct, že vyjadřujeme velké dík panu Jaroslavu Vintrovi a zároveň říct, že naše pravé i levé ruce, kde ty pravé jsou občas levé, ty levé jsou občas pravé, budou stále tady a budou INSPO pomáhat nadále rozvíjet. Jaroslave, veliké díky. Stojí a i co tady dneska nestojí a třeba ještě pracují v kongresovém centru a chystají do zítřejší konferenci. Jaroslavovi za těch více než 20 let opravdu z celého srdce poděkovat, protože myslím si, že se tady podařilo opravdu něco úžasného.
a jako takové drobné poděkování, pozornost jsme si dovolili připravit keramický set se slivovicí, která, a to je vlastně prakticky asi jediná z výhod toho, že jsme to mohli o ten rok posunout, protože ta slivovice už nemá 20, ale má 21 let, takže Jaroslave, na vaše zdraví a ať vám chutná a ještě jednou moc děkujeme. Tak, a aby nebylo ukoštování jenom slivovice, ale i občerstvení tady v předsálí, tak dámy a pánové, já tímto oficiálně končím náš společenský večer. Dovolte mi dozvat a pozvat vás do předsálí na občerstvení. A teď, co tady stojíte vepředu, tak tady paní fotografka volá na fotografii. Tak tu společnou fotografii. Ten, kdo nemá ocenění, šup na občerstvení. A ten, kdo má ocenění se stejnou složkou, prosím sem dopředu. Jako ocenění čestný český YouTube. Děkuju. Pěkný večer.